Dnes jsi doma nějak brzy? Jo, chyběla jsi mi. Opravdu Erik nešťastně spadl, nebo to bylo celé jinak? Kdyby byl táta v nemocnici, bylo by nám smutno. Nemáte žádné zprávy. Bije tě? Je to nejlepší táta na světě. Jak to vlastně jde doma? Koukám, že tady něco slavíte. Vypadni, ty psychopaté! Zmiz! Do hajzlu, uklidni se, Eriku! Tohle je můj dům. Tady si dělám, co chci.